Le pastor obchod. No tak doufám, že někdo přijde. Mám to tu docela slušné, ne? Já si teda myslím, že to slušné mám. A docela dost. O 5 minut později. Dobrý den. Dobrý den, co byste si chtěla koupit? Tak já se ještě rozhlídnu. Nějaké hračky. Ani sestru nemám, ani dítě ne. A nějaké jídlo by se mi mohlo hodit. Přece jsem šla na nákup. Mrkvička. Meloun. Nebo ještě mrkvičky. A jednou třikost. Můžu si vzít to pití? Jistě, tady je všechno. Dnesky doma mám tak. U kasy. Toto všechno by jsem si prosím přála. Jistě. Píp. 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 Tak to bude 250 korun. Tady máte. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Už tu jsem docela dlouho a zatím ani nikdo nepřišel, jenom jeden. Dělej, pojď. Já už jdu. No, to je dost. Dobrý den. Dobrý den. Nebuď ošklivej. Já nejsem ošklivej. Tak pojďme si něco koupit. Šanková kostka není, co chceš. Chci pítí. To je ochucená voda z malin. To chci. Ježiš. Tak. A ten doltík taky. Ten malý. Ještě něco? Ne. Tak já si vemu mrkve. Nechceš nějakou hračku? Tady mi podávají hlačky. Jo, tamhle jsou. A jo. Tak. To mě nedosáhne. Tak si vemu tuto papriku. No, tak jdeme ke kase. Tak to bych začal pípat. Píp. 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 Tak to bude 310 korun. Tady. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Dobrý den. Jsem si tady jenom pro pici. To je všechno. 50 korun. Děkuji. Naschledanou. Byl teda rychlý zákazník. Tak. Dobrý den. Dobrý den. Tak teď si bude nějakou hračku. Tak jo. Ty dva stej tím. Tak jo. A veme ti zmrzlinku a sobě veme malou, jo? A veme na měsko. Tak píp, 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 píp. Tak to bude 1500 korun. Tady máte. Tak jo, naschledanou. Naschledanou. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like a ahoj!